Hezký den. Dnes do studia přišel tančící muž. A když říkám tančící muž, tak myslím skvěle tančící muž, který vystupoval na řadě světových pódií a také je ověnčen za své baletní umění řadou cen, včetně dvou tálií. Dovolte mi, abych mezi námi přivítala Michala Štípu, prvního solistu Národního divadla v Praze, také choreografa a pedagoga. A teď, proč v téhleté chvíli jste tady? Tak dobrý den, já bych rád přivítal všechny diváky. Rád bych pozval diváky na premiéru 12. a 14. dubna do divadla Antonína Dvořáka na klasickou premiéru Dona Quixota. Je to baletní představení, nesmrtelná klasika. Samozřejmě se tam jedná o velkou lásku. Takže myslím si, že všichni si přijdou na své, protože i je tam spousta komických situací. Takže věřím, že se i divák zasměje. Takže věříte, že to bude divácky úspěšné, že to bude plné španělského temperamentu? Bude tam spousta španělských tanců, bude tam spousta lásky, spousta komických scének a nakonec to skončí samozřejmě happy endem. Jak jinak? Určitě. Vy jste zmínil, že premiéra je 12. dubna, to znamená, že čas se krátí, už je zná ta předpremiérová nervozita, nebo ještě pořád zkoušky probíhají relativně v klidu? Zkoušky probíhají ještě relativně v klidu, musím zaklepat, to musí být. Samozřejmě už trošku nervozita taky je znát. My jsme měli tento týden první technickou zkoušku, takže teprve se to dávalo všechno dohromady, ta scéna, kostýmy, světla. Zjistili jsme, co funguje, nefunguje, většinou fungovalo, takže já jsem spokojený. Tanečníci makají pořádně, tak je to skvělý. Postavu Dona Quixota i Sancho Panzi zná téměř každý. Kdyby vy jste si měl vybrat jednak z tanečního hlediska, kterou roli byste raději tančil, a pak z lidského hlediska, kdo je vám z těch dvou postav bližší? Tak asi bych řekl Don Quixote. Já teda Dona Quixota nemám úplně zaškatulkovaného jako takového blázinka, jak bývá zvykem. Já jsem ho udělal jako člověka, který je starší a vzpomíná na ty své příběhy. Takže jeden z příběhů je právě o lásce Kitry a Bazila. A ten balet právě začíná tím, že přichází do svého pokoje a tak nějak jakoby začne psát svoje paměti. Mm-hmm. Takže tím ten příběh je trošku jinačí, než diváci můžou znát Dona Quixota, který se uváděl tady před 20 lety. Tak jsem se snažil některé věci pozměnit a dát tomu trošku, jak se říká, fresh air. Mm-hmm. Hezké. Takže i lidsky, i tanečně je vám bližší Don Quixote. Tak. Boj s větrnými mlýny? Ty tam jsou. Jsou tam? Ty tam jsou. Jsou teda jakoby hodně zkrácený. Použili jsme i hodně filmových triků, takže je tam i projekce a věřím tomu, že divák si přijde na svý. Jak se vám pracuje se souborem baletu Národního divadla Moravskoslezského? Musím říct, že tanečníci jsou velmi pilní, rádi poznávají i nové věci a různě jsem choreograf, který rád s těma tanečníkama spolupracuje a nechá si i od nich něco nabídnout. Jo, není to jenom o tom, že já řeknu, ty kroky budou takový a takový, ale když vidím, že tomu tanečníkovi to nesedí úplně, tak to pozměníme a když mě třeba nabídne něco třeba v hereckém provedení, tak a líbí se mi to, tak to tam určitě nechám. Takže dáváte jim určitou uměleckou volnost. A neplatí tady, že maminka a pan režisér mají vždycky pravdu, tak, jo? No. Platí. Platí. Dobře. Já tak jenom tou volnější cestou jdu trošku. Dobře. Já jsem se chtěla zeptat na jeden váš projekt, který mě nesmírně zaujal, vy hned budete vidět, kam mířím. Jak se to stane, že muž nazuje, vy už víte teď, ano. Nazuje baletní špičky, které jsou doménou žen v baletu, oblékne si bílou sukenku a je z něho labuť. Kdybyste celý ten projekt mohl krátce popsat a říct, co vás k tomu vlastně vedlo? No, asi tím bych začal. Vedlo mě k tomu to, že v našem státě, v České republice nic takového nemáme. A viděli jsme, že
ty komické balety tady trošku chybí a chtěli jsme tam pozvat taky diváky, kteří nejen znají tu klasiku jako takovou, ale chtěli jsme, aby jsme tam přitáhli diváky, jako jsou třeba pánové, kteří se můžou jakoby zasmát a zjistit, že vlastně to není úplně tak strašně tragický, jak se někdy zdá. Takže to byl ten hlavní důvod. No a protože jsme věděli, že nic takového tady u nás není, tak jsme se rozhodli udělat takovou parodii na ty tanečnice slavné a na ty slavné balety. Proto jsme zvolili tuhle formu. A jak se muži tedy tančí na špička? Žádná sranda to není. Musím říct, že bolest tam opravdu je. Ty krvavé prsty puchýře taky jsou. Samozřejmě pro nás je to by těžší v tom, že ta tanečnice nebo ta baletka na to studuje 8 let. My jsme to měli za jeden měsíc, jak se dá tak říct, sfrknutý dohromady. Postavili jsme se na špičky a jeli jsme. Není to nic lehkého, ale šlo to. Co pro vás znamená cena tálie? Můžete ještě připomenout, za co jste tyto ceny obdržel? První tálie jsem dostal za roli Alberta v baletu Žizel. A druhá tálie byla o 2 roky později, kdy náš šéf baletu, tehdejší Petr Zuska, postavil balet Solo pro 3 a já jsem tam stvárnil jednu z hlavních rolí a je to taková jakoby moderní věc. Pro mě to bylo jako tehdy strašně vzdálená jakoby forma toho tance, protože já jsem přece jenom víc klasický tanečník, takže jsem se s tím hodně prál. A myslím si, že jsem se popral dobře, takže to bylo fajn. No nicméně tálie je to nejkrásnější nebo nejprestižnější cena, kterou tanečník nebo umělec může u nás jako v České republice dostat. Takže je to krásný pocit, když stojíte na tom jevišti a tu cenu přebíráte. Nezbývá tedy, než vám popřát zlomte vás. Vám všem přeji krásné jarní dny a dívejte se i na naše zpravodajství.